Sledovali jsme tiskovou konferenci prezidenta Petra Pavla u příležitosti jeho 100 dní na Pražském hradě. Byla to víceméně tisková konference i jeho spolupracovníků a blízkého okolí. Já tady stále ve studiu mám své vzácné hosty. Pánové, pojďme okomentovat to, co jsme viděli. Chystali jsme se na všechno, ale zněla tady slova o překvapení a často jsem tady od vás slyšela, to jsme ještě neviděli. Formu, obsah, které nelze oddělit. Pane Kubáčku, pojďte to zhodnotit. No, ono se to těžko hodnotí. Já takhle, když budu optimista a budu nezatížen tím aktuálním děním a tím, co lidé řeší a trápí je, tak kdybych se podíval na tuto tiskovku, tak řeknu, krásná je to zem, když se řeší takováto témata, protože z těch velkých politických témat tam nezaznělo téměř nic. To, co se děje v oblasti ekonomiky, sociální, dostupnosti, kvality služeb státu, ale i vzývaného tématu pana prezidenta, odolnosti společnosti. Tam vlastně zazněla jenom instrumentalita, provoz, byrokratický vhled. Přiznám se, že jsem zatím ještě nezažil ani v tuzemsku, ani v zahraniční tiskovku, kde jí dominovali byrokrati, kde vlastně projev pana prezidenta byl z poloviny, že těm byrokratům poděkoval a svému dělnému týmu neřekl vlastně národu příliš nevzkázal, ale ani ho neurazil, to zase musím korektně říct předchůdci, že tady to byl jakoby klidný projev, ale ne státnický. A pak to vlastně obsáhli byrokraté, kteří popsali proces, který si myslím, že se jako ztrácel v překladu. Myslím si, že možná tady je určitá inspirace třeba rakouským protějškem van Belenem, bývalým německým prezidentem Joachimem Gaukem, ale to byli buď jsou, nebo byli lidé, kteří dokázali velmi silně inspirovat a ve zkratce dokázali dát vzkaz společnosti, co se bude dít, co prezident o to očekává, kam tu společnost vede. Rozumím. Takže asi se máme krásně, když si můžeme dovolit takovýto formát tiskovky, kde vlastně jsme řešili maximálně počet dveří, kolik přibude zaměstnanců, jestli budou placeni a jestli bude nový web a nový Facebook. To si myslím, že na tuhle situaci je opravdu extrémně málo. Děkuju, pane Šmarci. Jste komentátorem, novinářem, ale zároveň máte za sebou i silnou zkušenost tiskového mluvčího. Překvapila vás něčím ta tisková konference formátem, obsahem, jak říkám, jedno od druhého nelze oddělovat? To je velmi eufemistické, mě to šokovalo. Musím říct si, že kdybych takto připravil tiskovou konferenci ke 100 dnům vlády Mirkovi Topolánkovi, tak nestačím počítat schody z té Kramářovy vily. To bylo něco naprosto neskutečného. Lidi přece nezajímá, kdo je kancléř, kdo je tisková mluvčí, kdo je šéfem politického odboru, zahraničního odboru a šéfem poradců. Je zajímá, co si prezident myslí o naší situaci, která není lehká, a co udělá pro to, aby ji politici řešili. Všechno ostatní bylo navíc, bylo to zbytečné, bylo to balast. Doufám, že to ještě někomu říkám, že lidi nevypli. Já také doufám, že protože vlastně nám zkazí čísla. Doufáme. Jediný člověk, který podle mě měl jakoby pouvoár tam vystoupit, by byla jeho manželka, která by k němu přišla a on by dal kytici se 100 růžemi a poděkoval jí. Ale ta neuvěřitelná byrokratická stafáž za ním, která se nás snažila unudit k smrti, to je teda velký problém a navíc to ukazuje, že tam jsou různé kliky, které, aby tedy se nějak vyvážily, no tak vystoupili všichni. Ale my jsme volili prezidenta, my jsme nevolili 5 členů jeho týmu. Prezident tam řekl v tom svém kratším úvodu, pokud to takto budu hodnotit, protože jeho kolegové z jeho kanceláře mluvili často déle než oni, než on řekl, že se do země vrací blbá nálada, cituji, vracel se k odkazu nebo ke slavnému projevu Václava Havla. Vnímáte to tak, že chce navázat na jeho politiku? No, ale to neudělal. A je to vlastně škoda, protože to, co on dělá sám od sebe, nebo to, co udělal, že dal dohromady ty dva největší soupeře, to měl spíše rozvíjet tuto myšlenku a ne tam nechat mluvit své byrokraty. On je prezident a on by měl ukázat svoji osobnost, protože pokud ji neukáže, a neukáže to teda v těch příštích 100 dnech, tak se mu také může stát, že jak jsme viděli ty grafy popularity, tak půjdu zase hezky dolů. Děkuju moc. Pane Horáku, vy jste byl kritický od samého začátku té tiskové konference. Prezident na začátku poděkoval svým spolupracovníkům, pak své ženě, která na té tiskové konferenci chyběla, a pak dostali vlastně prostor všichni jeho spolupracovníci z prezidentské kanceláře. No, mě to připomínalo takový ty semináře v divadle Jary Cimrmana, kdy i pomocný podučitel dostane prostor si tam taky něco říct. Je teda pravda, že pan prezident není žádný rétor ani intelektuál, takže daleko jistější, když třeba odpovídá na ty otázky, tam je přirozený, ale když tam čte ten text, který evidentně napsal někdo z jeho týmu, kterýž to text ještě skládá s poděkování tomu týmu,
tak je vidět, že ho to v podstatě ani nebaví. Jo. Maličko to potom působí tak, že on je tam o to, aby jezdil na motorce a myslí tam za něj někdo jiný. Což je vlastně škoda, protože to je zajímavý, charismatický člověk, to ví každý, kdo ho zná osobně. A myslím si, že tady působí trošku zvláštně, jak tam stojí v pozadí a někdo se tam vykecává o naprosto detailních marginálích, který vůbec nemají dělat co na tiskové konferenci. Plus souhlasím s Martinem v tom, že tady se přeci něco děje v této zemi. Že jo? My jsme málem ve válce, máme největší ekonomickou krizi od vzniku našeho státu a tam se teda řeší, že jako tým pracuje dobře, stará se o well-being a děláme si nový web. No, tak to sorry teda. Děkuju za to zhodnocení. Vašku, pokud by si měl teď hned napsat článek a jak by zněl titulek, jakým titulkem bys opatřil dnešní tiskovou konferenci, kterou jsme tak všichni očekávali? Jde nám všem o ty kliky. Mně tam chyběl projev šéfa Lánský obory o počtu zajíců v Lánech a možná vedoucí gastrousyklu, kolik zlatých vidliček zůstalo po kancléři Minářovi. Ne, ale vážně, já jsem si říkal, kdybych tomu měl něco pozitivního, tak buďte hodný. Tak na rozdíl, je tohle teda extrém, souhlasím se všemi předřečníky, ale Miloš Zeman v závažných, daleko závažnějších situacích nekomunikoval vůbec a byl v tom Lánském bunkru zavřený. Tohle je druhý extrém a vlastně jsem si říkal, proč, když jako 100 dnů je možná událost pro nás, pro média, máme to nějak zhodnotit, popsat, ale tohle bylo fakt trapný a nebyla to taková událost, jako i to aranžmá Plečníkovy vyhlídky, kde spíš bych řekl, že pánové třeba Obama a Medvěděv mají dohadovat jaderné odzbrojení, jako v minulosti, ale oznamovat tam tyhle ty banality hrozně moc se ztrapnili. A poslední věc, mám takový pocit, co říká kolega Horák, že to panu prezidentovi téměř vyhovuje, jak jsem ho tam tak viděl, že on opravdu má okolo sebe ty ambiciozní poradce, vidíme to na mnohých rozhodnutí a jemu pravděpodobně bude vyhovovat být trochu v pozadí, říkat ty obecnější věty, jezdit na té motorce, být tím jako cool prezidentem, ale rozhodovat tam možná bude někdo jiný. Ještě ke komunikaci a k tvé a naší práci z úst Markéty Řehákové, tiskové mluvčí, také zaznělo, že prezident bude komunikovat méně. Ona, když tam prezentovala nějaké svoje plány, tak říkala, že se nebude vyjadřovat ke každé maličkosti. Co od toho čekáš? Že bude komunikovat ještě méně? No, asi myslím, že to je narážka na to, za co jsme prezidenta kritizovali my média, kdy on se vyjadřoval někdy takovým těm věcím typu, jakkoliv by mělo být sazeb DPH a co by v jaké mělo být, nebo jak by politici měli dělat důchodovou reformu, nebo jak by si měli stanovovat platy, že on ty politiky tak trochu mistroval. Přičemž on z té politiky sám nevzešel a možná neví mnoho o tom, co to znamená projít opakovaně několika volbami a jakoby prosazovat nějaké věci s různými partnery, že to jako není nic úplně snadného. Teď to možná jako poznává, ale to jeho mistrování bylo to nejhorší.